Miloslav Švandrlík. Ježíš Maria! Lavička před domkem řezníka Bočka už zřejmě zůstane prázdná. Ještě donedávna tady svysedával, tupě hleděl do neznáma a občas ze sebe namáhavě vyrazil. Ježíš Maria! To bylo jediné, co po záchvatu mozkové mrtvice svedl. Teď se mu přitížilo a odvezli ho znovu do nemocnice lidé říkají, že už se nevrátí. Jeho žena v to však stále doufá. Nesmíme v žádném případě paní Bočkové křivdit. Neměla po boku obhroublého hromotluka právě lehký život. Řezník patřil k vyhlášeným hulvátům a doma se nijak nepřetvařoval. V mládí se rád pral, předváděl svou sílu a zkoušel to i v ringu jako zápasník. Nezalekl se ani mistra světa, který přijel na vesnici s jakýmsi cirkusem. Ale to už není ani pravda. Jen nejstarší pamětníci na to ještě vzpomenou. Pak se Boček oženil. Vzal si dívku jako stvořenou pro okřikování, ponižování a otloukání. Mařenka Pátková se mu nikdy nedokázala vzepřít a poslouchala ho na slovo snad jí tento způsob života dokonce vyhovoval. Za to mařenčiným rodičům se to nelíbilo. Nejednou si to slovně rozdali s nevycválaným zetěm, ale příliš tím nezískali. Slízli pár šťavnatých nadávek a nakonec byli rádi, když vyvázli ze zdravou kůží. Boček neřekl své tchýni jinak než nebeská koza. Bavil se tím, že paní Pátková chodila do kostela a zesměšňoval ji na každém kroku. Opileckým hlasem prospěvoval tisíckráté pozdravujeme tebe, zpíval všemu duchovenstvu, od kaplana až po papeže a vyprávěl peprné anekdoty ze života svatých. Tchýně pochopitelně nemlčela, označila zetě jako antikrista a slibovala mu muka pekelná. Nepochybovala o tom, že se její předpověď splní. Řezník se bavil a své výpady stále stupňoval. Byla to jedna z mála zábav, které si dopřával. Ve svém okolí si tím příliš sympatii nezískal, ale nijak se proto touto skutečností nermoutil. Svou silou a hrubostí si vždy dokázal zjednat respekt. Paní Pátková často nosívala květiny do kapličky na rozcestí, kde byl oltářík se soškou Pany Marie. Koncem minulého století zde kapličku dal postavit sedlák tichý jako dík, že přežil jízdu v povoze taženém s plašenými koňmi. Ačkoliv socha nebyla žádným dílem významného sochaře, působila velmi milé balí bez ně. Ne ovšem na řezníka bočka. Ten se svým názorem nijak netajil. Proč se máme dívat na takové tmářství, vykřikoval předchyní. Odvezte si to domů a tam se někde ve stodole klidně můžete modlit. Jinak mě vytočíte tak, že vezmu sekeru a pak tu svou panenku Marii nepoznáte. Ty nezna bohu, pištěla paní Pátková. Teď by ti pak musela upadnout ruka u samého ramene. Chvíli se takhle dohadovali, až zbudili všeobecnou pozornost, nakonec se však hlučně a nadurděně rozešli. Lidé se dohadovali, zda bude řezník opravdu takového činu schopen. To už je moc silný kafe, tvrdil bývalý mlinář Krška. Podobné věci se už mnoha lidem nevyplatily. Ve Vraničce dva chlapy povalili boží muka a do 14 dnů byli na prkně. Samozřejmě náhoda, ale řekli si oni. Kde kdo byl téhož názoru? Věřící i nevěřící soudili, že pustit se do boje s bohorodičkou a vyhrožovat ji řeznickou sekerou je nemístná troufalost. Boček se procházel v sí jako za mlada. Cítil, že je středem pozornosti jako v dobách, kdy položil na lopatky mistra světa. Tchýně se před ním křížovala, protože se jí vždycky zdálo, že právě potkala Satanáše. A pak se to stalo. Listonoš Korbel ráno zjistil, že socha paní Marie má potlučený obličej. Samozřejmě to nesmlčel a informoval o tom, kde koho včetně veřejné bezpečnosti. Nikdo nepochyboval o tom, kdo je viníkem. Boček však zapíral. Tvrdil, že si někdo zahrál na jeho účet. Řeči se měl, to jo, připouštěl. Ale to jenom kvůli tchýni, abych ji pořádně naštval. O poškození sochy jsem však ve skutečnosti vůbec neuvažoval. Jak bych to taky mohl udělat? Do půlnoci jsem byl v hospodě a sotva jsem dovrávoral domů. Překulil jsem se na postel a v turánu jsem nevěděl o světě. Přece bych v tomhle stavu neplahočil se až na rozcestí. Hájil se tvrdošíně, ale nikdo mu nevěřil. Už proto, že žádný další podezřelý nebyl po ruce. Jen ořezníkovi se dobře vědělo, že má na panenku Marii spadeno a že jí věřejně vyhrožoval. Tchýně Pátková to ochotně dosvědčila. S bočkem byl sepsán řádný protokol, ale prozatím ho k ničemu nevedlo. Zapíral tak zuřivě, že vyšetřovatele od jednoznačného obvinění odradil. Ale byla tu ještě rozezlená tchýně. Já žádné důkazy nepotřebuju, tvrdila rozhořčeně. A tohle mu nikdy neodpustím. Prokleju ho a přivolám na jeho hlavu ta největší utrpení. Lidé brali její výhrušky s rezervou, protože paní Pátková zatím čarodějnictvím nijak neproslula. Nebylo ani známo, že by se jim někdy vážněji zabývala. Mnozí nad jejími slovy mávli rukou a jen někteří mumlali, že s kletbou si člověk nemá jen tak pohrávat. O tom všem se samozřejmě dozvěděl i Boček. Tchýni na prohlášení v něm ovšem vyvolala dobrou náladu. Na panenku Marii jsem nesáh, ani malíčkem dal se slyšet. Ale když to babu tak rozčertilo, jako by se stalo. Už mě ani nenapadne, abych se vymlouval a vykrucoval. Jen ať si myslí, že jsem to udělal já a pukne vstekem, koza nebeská. Tchyně sice vstekem nepukla, ale za to leda co schystala. Snula plány, které později popírala. Kdo dnes přesně ví, jak se to vlastně stalo? Řezník Boček pravidelně navštěvoval hostinec na vejletě, popíjel tu, hrál karty a klábosil až do půlnoci. Někdy i déle. Také tentokrát výrazně překročil zavírací hodinu. Hostinský počítal tržbu a neměl nijak naspěch. Boček konečně dopil poslední kapku, zahučel nesrozumitelně, pozdrav na dobrou noc a odkolébal se na cestu k domovu. Vyšel před hospodu a zastavil se, aby si zapálil cigaretu. V té chvíli zaslechl podivný šramot. Bylo to za hřbitovní zdí, která stála nedaleko hostince slyšel šátravé kroky a pak na zeď vystoupila ženská postava oděná v bílém oděvu a natáhla ruce k řezníkovi. Ten hrůzou vykřikl a v zápětí se skácel k zemi. Hostinský vyběhl před hospodu, spatřil už jen chroptícího bočka. Nedovedl mu pomoci a tak zavolal pohotovost. Ta odvezla nešťastníka do nemocnice, kde konstatovali těžkou mozkovou příhodu. Pacient se několik dní potácel mezi životem a smrtí, nakonec se ale do vesnice opět vrátil, i když v značně zuboženém stavu. Byl téměř neschopný pohybu. Veřejné mínění se dalo do pohybu. Kde kdo hovořil o bílém přízraku na hřbitově, jako by jej viděl na vlastní oči. Mnozí přitom pohotově ukazovali prstem nad chyní pátkovou. Někteří dokonce soudili, že šlo o promyšlený pokus o vraždu. Paní Pátková se bránila. Co by dělala o půlnoci na hřbitově? Je bázlivá ženská, která chodí spát divné se slepicemi. Ani televizní program nevydržela sledovat až do konce. A, což pak se taková věc dá vůbec nějak naplánovat? Řezník přece mohl hospodu opustit dříve nebo také později. A nemusel vyjít sám. Proč tedy podezírat starou ženskou, že snad číhala a čekala mezi hroby v bůhy kolik hodin? Boček se k tomu všemu ovšem nemohl vyjádřit. Bezvládně ležel a marně se pokoušel promluvit. Jen občas ze sebe vyrazil. Ježíš Maria! A zase zmlkl. Byl zcela odkázan na péči své ženy, ale především tchýně. Ta se mu začala věnovat s péčí až dojemnou. Převlékala jej, přebalovala a krmila. Zlé jazyky tvrdili, že mu přitom spílala holomků a neznabohů, ale ani to není doloženo žádnými věrohodnými svědky. Jisté je, že ho za slunečného dne dovlekla s dcerou na lavičku představení, kde pak boček po celé hodiny vysedával, mračil se a koulel očima. Když kolem procházel někdo známý, pokoušel se s ním navázat kontakt, ale svedl vždy jen to své ustavičné Ježíš Maria. Tomu nakonec vyneslo ve vsi přezdívku. Ježíš Maria třepěl před chalupou a nemohl ani odhánět komáry, kteří ho ustavičně bodali. Byl mrzutý a vzteklý, ale nezmohl se navíc, než na to jediné slovo. Paní Pátková tvrdila, že Zeťovi je vlastně dobře. A jak by také ne, když se o něj všemostraně postaralo. Že ona i dcera dělají, co mohou, to musí každý uznat. Svého Zetě nyní doslova hýčkala. To, že by ho nutila polikat jídla, která neměl rád, se určitě nezakládá na pravdě. Jednou krátce po chutném obědě se Ježíš Maria skácel znovu. Spadl z lavičky a zůstal ležet na zápraží. Tchyně zajistila okamžitý převoz do nemocnice. Další vývoj událostí můžeme pouze předpokládat. Všeobecně se soudí, že bývalý silák bude mít co nejdříve funus. Tchyně je však optimističtější. Říká, že zetě dají brzy do pořádku a že si ještě hodně nasedí na svém oblíbeném místě, na lavičce. Dáme se tedy překvapit.